Takže čau lidi, vítejte u 8. dílu. A hele, chybí nám už poslední to, já jsem se tohohle z toho ani nevšiml popravdě. Takže jo, co nám chybí? Já nevím, kam to mám mířit. Jo, to mám mířit sem. Tak jakože sorry, ale tohle jde na miniaturu, protože... Tohle bylo... Tohle je dobrý level, actually. Co mi líbí. Přeskočím všechny tři? Přeskočím. Bum. OK. To se mi líbí. Nice. Na nic bro, když dáte like on Ben. Protože bych rád tohle ten kanál trošičku probral, ale... No co mi to povede, no. A jenom díky vám to můžu probudit. Tak, předposlední. Předposlední. Aha, Hovno. Run, dobře, já už běžím. Sabotér! Oh my god! Dělej! Zdrhám! Run! Escape! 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 Dobrý posluchač. Víš, co se padne? Oh fuck. Huh? Wait, what? Huh? Excuse me, what the fuck? Jo, to je dobrý, už jdu. Jo, ne, to mě načetlo. Dobře, takže to jsem šel špatně. Já jsem v pasti. A já jsem chtěl říct. Že nejsem v pasti. Dělej, ranu. A, debile. Dělej. Run. Já jsem šel špatně. Já jsem mrtvý. Sakra. Dobře. OK.
Já jsem nějak nedával pozor. Au. Dělej, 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 dělej. Já nevím, či co? Aha! Já měl jít sem! Tak to jsem zde nevšim, tak to je moje chyba. Dělej. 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 Loading! Strkni, screen! Simulator! Útěk, kapitola 5, Sky. Yeah, nice. Dobře. Nice. Terminator mám. OK, tak neumírej hlavně, potřebuju tě. Kde je ty vole? Jo, tady. Nice. Já nevím, jestli mám jít dolů nebo ne. Jo, měl jít. Jo, ok. A nic. Ale tohle zase to děláme v příštím dílu. Díky moc, že jste se koukali. Zanechte like, odber, koukejte se mě nadále a zatím bye bye.